Mr. stand Lukáš Pavlásek, který zrovna stále ještě dopisuje tady ve studiu originální báseň, protože předpisní písní jsme mu zadali, že by mohl napsat něco na to, co tady teď u nás ve studiu prožívá. Lukáši, zvládnu jste to? Zvládnu, teď tady nejsem to posledně přečtu, Aha, tady tady, online kameře vidět, jak jsem to napsal, to ukážu tak na kameru, jako. Aha. ano. Vidíme, je tam několik, několik šipek výměn, výměn řádků a veršů. Tak zkuste to. Takže přečtu. Měli jsem rád knihy, filmy, žurnál, ale vše přebyl radiožurnál. Když tam jednou písně hrál Petr Král, také si zve do studia různé hosty, herce, sportovce, známé osobnosti a od té doby poslouchám pořád, pořád, od té doby poslouchám pořád ten jeho pořad. A všemu dodal korunku, neboli ten přísloveční ocásek, když jsem tam jednou přišel já, Lukáš Pavlásek. <laughs> Děkujeme za originální báseň. Vystavíme ji tady. Lukáši, když jdete na, na pódium, přece jenom vy jste zaškatulkován jako ten nejznámější český tidít, stejně s, s Jakubem Kohákem, jste na to největší experti. E, tak vypadáte jako opravdu nevyčerpatelná studnice veselých nápadů, srší to z vás. Ale povězte teď, sice báseň jste zvládnul, ale co ty nápady na stand-upy? Jste to opravdu vy nebo máte nějakého rádce, poradce někde vzadu, kdo vám s tím pomáhá? No tak to musí člověk dělat sám ty stand-upy, to je stand disciplína, že vlastně komentujete věci, ze života, ze světa, vlastně sám za sebe. Já a, vlastně a nepřijde někdo, hele, Lukáši, co kdybys udělal tohle, tohle? Ne, všechno jste to vždycky jenom vy. Uh, no, no tak, jakože třeba někdo řekl nějaký jako, námět, nebo uh, tak to, to spíš, jako říct, že jako, něco třeba napadne, že třeba ně, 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 někdo inspiruje, ne, nebo tak, jo. Tak, uh, takže není to, že byste měl soubor poradců, kteří by na vás uvozovkách dělali ne, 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 to tak to, by nebyl stand-up, že jo. Ale jako samozřejmě může být, když třeba se někdy budu bavit třeba v hospodě a řekne mi, mohl bys udělat třeba stand v obsech třeba, jo, nebo tak to samozřejmě si řekne, no, v obsech jsem ještě třeba nedělal, jo? nebo tak to samozřejmě může takhle nápad jako někde, hmm. nějaký podnět, že ho pochytě, to je normál, to přirozený. Že... A u těch stand vy, vy si to píšete, to vystoupení předem, nebo opravdu no, no, no. před publikum, máte tady napsaný komplet výstup, který se naučíte, neměníte ho, je to tak, jak je to napsáno, tak je to řečeno, nebo nějak korigujete tedy v závislosti na tom, jestli jste trefil zrovna publikum do toho správného místa, či ne? Já si ho píšu. E vždycky dopředu a potom mám jako první vystoupení, kde ten nový stand vyzkouším. A tam vlastně tak jako trošku zjistím, co funguje, což já tak jako trošku dopředu člověk tuší, ale neví to jestli, ale někdy člověk překvapený, třeba fungují i věci, které třeba si myslí, že nebudou fungovat. A to tak jako, no a, podle toho si potom vystupuju dál a, a, přidávám se do toho další věci, podle už reakcí toho publika. A máte vždycky... ale mám takový jako základ, že třeba pět minut, řekněme, mám základ, a pak další třeba pět minut si to přidám. Stalo se někdy, že nefungovalo vůbec nic? Že bylo ticho v začátcích? Mm, no, taky se to stalo někdy uh, spíš na nějaké akci, když třeba jsme začínali vystupovat na firmních akcích a ještě jsme to třeba tolik neuměli. Tam samozřejmě jsou trošku těžší ty podmínky toho, že ty lidi musíte vlastně zajímat, protože ty lidi asi vlastně na vás nepřišli, jako na vás přijdou třeba na, na vystoupení. Takže je musíte zaujmout třeba třikrát jako, uh, intenzivnějíc. A třeba z začátku, když, když jsme to neuměli, tak jsme třeba vystupovali třeba hodně blbou dobu, že třeba lidi, uh, jo, jednou jsem třeba vystupoval na takém plese, že vlastně lidi byli uh, nahoře na těch ochozech, že jo, bylo půlnoc, už dohrála kapela, v podstatě lidi už chodili ven kouřit, jo, teď tam byla ta plesová úprava, že lidi seděli někde bokem, v podstatě vás vůbec neviděli, tak a byla už, už, už po půlnoci, když už ta pozornost byla úplně pryč, tak to je třeba chvíle, kdy vlastně skoro jako nikdo nereaguje, protože v podstatě jste jenom taková jako mluvící kulisa, k hovorím, hovorům, že jo. Takže mám, to jsem tak. se ale pak časem jako samozřejmě naučil to, že vlastně za těch podmínek vlastně člověk by neměl vystupovat. No. A když se něco takového přihodilo, má vlastně člověk, který vlastně dělá ten a potom chuť ještě někdy před to publikum mít, nebo se musíte hodně přesvědčovat? Ne, no, to vy musíte dát tu energii prostě furt stejně. To říká Tomáš to, má takovou větu, komik nikdy nesmí dát najevo, že prohrává. Což je věta, která se mi fakt líbí, protože jak se toho stane, hmm. tak vy prostě musíte furt jet a ještě třeba zesílit víc tu energii. Jo, a ještě víc třeba do toho šlapat. No. Jeden dotaz. Jste v rádiu, tedy si moc nemůžete pomoci, cituji svým rostoměným kukučem. Mm -hmm. eh, kolik procent Pavláska je vzhled a kolik je slovní komika? Když vcházíte na pódium, už dopředu se usmíváte. Je to pro vás v rádiu těžší? Já myslím, že to je podle toho, co to je, jako za za, za, za žádné představení. Že on. U těch stand tam je to jako spojené dohromady, že to je jak ta slovní komiká, tak je taky ten vzhled, ale možná i v tom, možná v tom to slovní musí trošku převažovat, jo. Hmm. tam vlastně člověk jenom stojí a mluví, že? tak tam vlastně musí být hodně silný ten základ slovní, aby to jako zapůsobilo. Když to třeba na divadelním představení, když třeba hrajeme na Kopírák s Pepou Poláškem, teďka třeba hrajeme divadle Volka Polívky, nebo ty Celebrity SRO, co hrajeme v tom divadle Palace, tak to jsou jako zase hry, který ty vlastně jako kde to je, je, i důležitý ten, jako nějakej, ten ta komika jako uh, vizuální, že tam jsou jako ty gegy, věci, jako zahraje bez, bez, že se t, bez eslov, nebo k tomu dopro, doprovodí, no. Takže to je podle toho, jak, jak to je, takže pro mě já to nějak ani nepřemýšlím, hmm. to bude nějak těžší, no. Já jsem si dokonce mě by třeba i bavilo někdy třeba v budoucnu, až někdy mi třeba nějaký jako rádový pořad, jsem třeba i, i, i mohl mluvit třeba o něčem trošku, jako, co by mě zajímalo, nemuselo by to být jenom humorný, jo, protože to zase taková jako vědeček, jako vlastně dává jenom ten hlas a může možná i mluvit i třeba o věci, o kterých by třeba normálně nemluvil. A co by vás zajímalo? Mládí jste chtěl být pilotem Spitfire a zasáhnout do bitvy o Británii? Mě zajímá úplně všechno. Já to mám tak vždycky, že se zajímám úplně o všechno a vždycky zrovna to, o co se zajímám, tak zrovna čtu. Jestli zrovna o tom beru všechny knížky a studuju třeba tři týdny a zase něco jiného. A co to je zrovna teď, nebo co to bylo v nedávné Teď To dne. zrovna je. To je zase, to, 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 to teďka zrovna asi tři dny mám. Já jsem četl nějakou novou knížku od Karla Hvížďali, nový teďka rozhovor s Jiřím on udělal se čtyři ty knížky, já mám všechny doma, teďka je jako nová, která je jeho 85. narozeninám. A já jsem si ji přečet, tak jsem doma, protože mám doma to ty sebraný spisy Jiřího Suchýho, tak jsem si v zase začal číst, protože on tam je jako, to, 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 to vždycky čtu s takovýma odmlkama, protože on to je jako obsáhlý, že jo, takže třeba všechny ty hry jeho, který jsem nečetl ještě, nebo ty scénáře filmové, které jsem nečetl, tak to teďka zrovna čtu zase. Tak jako v tom čtu ty, ty, všich, svastích, ty, věci, které se ještě to mě baví. Eh, máte hodně, jak jsem se dočetl, máte kompletní sbírku majových, možná i několikrát, tím jste asi začínal. A povězte mi, jakožto čtenář knih, máte na tu papírovou, nebo se dokážete spokojit třeba i s nějakou digitální eh, podobou? Eh, dokážu se spokojit s digitální, ale ta papírová furt vede. No. Já, já totiž jsem si pořídil čtečku, a, protože z toho důvodu, že když někam jedu, na nějaký zájezd, na představení, na výzdní, tak, abych nemusel, protože já jsem vždycky s sebou sebral třeba čtyři knížky, že jo? protože vždycky nevím, co si budu učit, tak si vezmu čtyři knížky a vždycky si v tom jako probírám, co si zrovna na to budu náladu. Tak jsem říkal, vezmu si čtečku, abych jako čtyři knížky na cesty. A dopadlo to tak, že si se beru čtyři knížky a čtečku. <laughs> jo? Takže něco v ní mám, ale jako víceméně 95% knížek si kupuju papírových. A čtu papírových, no. To, nebudu mít za kam dávat, ale mě to nevadí. A dokonce je to tak, že já si budu koupit třeba něco na sebe, Koupíte si knížku. A koupím si knížku. <laughs> Říká Lukáš Pavlásek. Jdu koupit dárky na Vánoce a koupím si knížku. A sobě i jiným? No, z, z, sobě. Já jdu koupit dárky pro ostatní a do, do, do knihku a pak se vracím a mám šest <laughs> knížek, kam se sakra. Já jsem zapomněl koupit ty dárky. Poprosím vás, báseň známky je z vašeho života, nebo jste se učil dobře? E, no já jsem se moc dobře neučil, to takže, znám. Takže inspirováno životem. Já jsem na takovou fintu, to já musím říct na středníčku, já jsem měl takovou fintu že jsem jako se učil hodně blbě. Jo. A to je fin. Já jsem schválně, no, jsem schválně i věci, co jsem uměl, já jsem mi schválně neříkal. Mě to přišlo jako nedůstojné to říkat správně. Jsem si říkal, tak to je jako úplně jednoduché se něco naučit a umět, to, to umí každý. Jo. Takže já, když jsem byl třeba zkoušený a třeba z literatury, kterou jsem byl vždycky hodně načtenou, viděl jsem všechno dopředu, předů. třeba v prváku, zaučil ve čtvrtáku, tak jsem, a když jsem byl zkoušený, tak jsem to schválně řekl špatně. Já pamatuju, jsem byl třeba zkoušený z Haška, který byl samozřejmě můj oblíbený a znal jsem i ty věci, které třeba nebyly úplně známé. Ty jeho třeba básně, které on psal svý ženě, to jsou jako velice romantický, politický básně, což by do Haška třeba nikdo neřekl, do Jaroslava Haška. A když jsem byl z toho Haška zkoušený, já jsem samozřejmě věděl i ty věci navíc, a teď jsem to všechno mohl říct, ale mě to přišlo jako blbý se tím chlubit. Jako. Já jsem říkal, nebudu se tím chlubit, když to vím, to, já jsem byl takový skromný. Já tak jsem to schválně řekl špatně a vím, že jsem to toho hačka dostal čtyřku. Jo. Což bylo jako, a takhle jsem to měl celou střední školu. Že, že mi jako bylo blbý se chlubit těma znalostma, tak jsem schválně jako dělal, že to neumím. A, a pak, když byla maturita, tak jsem si řekl, pak teď bych mohl jako vytáhnout karty na stůl. A, na maturitu jsem měl jedničku, ale oni byli úplně v šoku. to že... Tak mohu poprosit báseň známky? Musíte vždycky, to moje životní metoda, musíte dělat hloupýho a jako v cílový rovince ohromit. <laughs> tak pojďme. Takže je to básnička z té mojej knižky pro děti a jmenuje se Známky. Někdo sbírá autíčka, někdo hrady zámky. Já mám také koníčka, sbírám špatné známky. Mám tam osm pětek, pár trojek jak sluníčka. Občas jako zmetek se tam vloudí jednička. Tamikazí sbírku já na protest povstanu A poctivou čtyřku snad místo ní dostanu <laughs> Lukáš Pavlásek